Ahoj všichni, tady Duby. Vítám vás u dalšího videa, kde se koukneme na nějaký zápas v podobě vlogu. Dlouho to tady nebylo, skoro nevím, 2 měsíce, 3 měsíce. A co se týče hokeje, tak tam jsem byl snad naposled v září na hokejovém derby. Já, jelikož jsem Pražák a kvůli hokeji nemám v plánu zatím cestovat mimo Prahu, tak jsem čekal na nějaký zajímavý, lukrativní zápas. A dneska, jak už podle názvu víte, tak jdeme na hodně zajímavý zápas mezi Spartou a Dynamem Pardubice. Lísky jsem vyhrál v soutěži od Davida Lasiny, Nurby Sport a Fortuny, takže všem moc děkuji za zprostředkování tohohle videa a zážitku. A bez nějakého otálení se pojďme kouknout jakožto fotbalový fanoušek na jeden z nejlepších hokejových zápasů sezóny. Pojďme na to. Kdo viděl vlog Sparta versus AS Řím ženy, tak si tuhle tu obří louži napříč celým chodníkem určitě připomene. Tak jsme skoro tam, Ocelářská, O2 Arena, pár minut pěšky. Tak jsem si zkrátil cestu okolo Syněslavy český hokej u Harfy. No a teď razím hodně rychlým krokem na hokej, za chvilku jsme tam. No, bude slušně narváno. Nazdar, tiltit, tivo. Nazdar, tivo. Well, sice víme místo, jo, sektor ještě jednou děkuju za lístky, by the way. Sektor 404, řada 7, místo 10. Jo, dostat se tam bude pain. Čekar, jo. OK, nějak jsme to zvládli, tady ten šrum. Teď jdeme směr teda nahoru, 400 sektory. A uvidíme, no, za 5 minut to začíná. Nestihli jsme představení, ani rozcvičku, že jo, tilty. No, za to můžu údajně, no, nevadí. Ale jdeme směr teda nahoru a uvidíme. No, ty krávo, hezky, no. Přišli jsme akorát, když započlo buly a teď si jdeme najít místo, ty vole, no. Tak, místo jsme našli, jsem osvícený, jak je zulátko, vole, Babišovo. A je to teda 1-0, vole, přišli jsme. Budějky, vole, Pardubice dali gol, jakože z ničeho, vole, pak jsem nevěděl, vole, nic. No a jdem si to užívat, jelikož natáčet to jako fotbalový zápasy, to fakt nejde, vole, tady se furt něco děje. A vždycky se ohlásím jenom, když něco se bude dít, takže let's go. Zdravím, Mitre, ho, vole, Mitre, zdravím. 1-1, hezky. Vykrá. Číslo 47. Honza! Ale atmosféra, jako, musím říct, je hodně dobrá. Jenom mě zajímalo, jestli taková tady je, i když jsou tady slabší soupeři, což já jakožto takovej, ne, tolik aktivní fanoušek. Je? Tady pán přede mnou říká, že je, no tak to je pecka. Zase budu chodit častěji, vole, nejenom na ten fotbálek, ale na hokej. Tak tu máme první 2 minutky. Oh. Jo, jedeme. Ale já to řeknu, hokej fandím Spartě, to je ta ironie. Komu jako jiný můj pražský můj mám fandit ve obrávě. Extra že jiný není, takže let's go Sparta, let's go. OK, tohle je dobrý, ty vole, VIP upgrade, že tě prostě já pozvou do bytka, ty vole, a hele. Mě chce pořádnej potlesk za tohle choro pro Sparta Haki Supporters! Hezký, kámo, krásný choreo, ty vole, provokace, jak se sluší, ty vole. No jo, dědictví.
Jinak, když jsme u toho, tak jsme se ani nedostali k té otázce, jak to vlastně dopadne. Kolik to tipuješ? Absolutně netuším, já jsem, jak to nekoukám, tak nemůžu prediknout pořádně, takže uvidíme. Ale já věřím 4-3 Spartě. Jsou doma, ale sice Pardubice jsou první, ale vyhrajou 4-3. Jo, to bude ještě před celka. Ale že to bude 0-0, už si typnu nemůžem. To je jediný jako jistota, ale v tuhle chvíli. Poslední minuta a málem gol, ty vole, teď jsem to nenatočil. Ale hele, break. Tak konec první třetiny, 18 minut pauza. A my během té pauzy musíme přemýšlet, co budeme dělat. Jestli se přemístíme, nebo jestli půjdeme do toho mošpitu s lidma, vole. No, tak asi to bude tlačenice, vole. Uvidíme. Spartu! Tak jak jste mohli vidět, nevím, že Spartani se dostali teď na hřiště, nebo na led, ale dali jsme si i tady hranolky s kuřecíma slivcama. Menu. A musím říct, že hranolky jsou fakt jako hnusný, ale dejme tomu, že ty snídlka jdou, no. A kola je prostě kola, no. A je to 2-1 pro Dynamo, ty vole. A je docela dost fanoušku Dynamo okolo mě, co jsem tak vypozoroval. Čas 21:27. No, hezky vyostřený, vole. A je to 2 minuty. 5:00, ty vole. 5:00 dokonce. Mm-hmm. A jo, oni jsou dva na tom, jo, na trestný. Takže ty vole, teď gól na vyrovnání, vole, z té přesilovky pro Spartu. Další vyloučení, třetí v zápase. Jsem zvědavý, jak to dopadne teď, no, tak pojďme, vole, let's go. Čtvrtý v zápase, příjemnou pro Spartu, teďka potřetí pro Spartu. Čtvrtý v zápase a třetí pro Spartu, takhle jsem to myslel, sorry. Jsem to natočil akorát, vole, když ten kotouč zaplul do sítě, vole. Ale střelu nemám, no, never mind. Pojď, hele. Do O2 Areny tentokrát ze Simpsonů. No, Spartě to tentokrát ale přeje, vole. Už další, vole, dvouminutovka. Konec druhý třetiny a my se tady s Tiltyrem jdem nějak vednout, vole, a přemístit věci, protože jsme tady nahňácený jak TV Twix neboli košťata, vole, v tom v kumbálu. A jak jsem říkal Tiltyrovi, tak až na třetí třetinu jsem přiznal barvu, vole. Mně se ten dres líbil, dostal jsem ho, když jsme byli na poze na Spartě, proti Slávce, takže tak. Let's go! Jedna start, pánové! Mates a Adama se vydali! Hezky, pěkně, je zajímavé na to svojí startovní pozici, to znamená jeho stůl. Pozor, Adame, krásný čas. Takže ještě jednou velká gratulace na naši maskoti, už ti hezky, pěkně předaj. Kalejc smrkám a už začala třetí třetina, tak pojďme, vole, to dohrát, vole, 4-3, jak jsem říkal.
Počítáš, kolikátý už to je vyloučení? Myslím, že čtvrtý nebo pátý pro Pardubice. Jenom, takže tenhle zápas podle ní fakt rozhodnou vyloučení. Že pak budou hrát bez golmana a je rozhodnuto, vole. Fanoušci z Pardubic, neposlouchejte. 4-minutovka. Tak to značně mění situaci, 4-minutovka. Tolik 14 minut před koncem. Tak Sparta si ze 4-minutový přesilovky udělala 2-minutovku. Ale bude se hrát aspoň na zmenšeným. To nevíme, že si taky nedostanou 4 minuty. No. Tak 2 minuty pro Spartu, jak jsem říkal, budou mít tu chvilku přesilovku, ale jinak se bude hrát 4-4. Děkovačka hodně dobrá, nicméně my musíme tiltit, co? Jdem. To bude lidí, vole, tiltit. Tak, cestou jsme potkali ještě Ultras a jedeme dom, tiltit metrem, já hezky, vole, hezky tramvajkou. Měj se krásně a užívej. Azaj. Já, směr Harfa, pak směr dom. A uzavřem si nějak v průběhu tohle video. Well, prošel jsem Harfou. A jelikož už je zima, tak jsem nasadil, jak můžete vidět, čipičku mýho týmu, kterýmu jako jedinýmu fandím na celém hokejovém světě. Úplně fakt z plného srdce, Spartu mám velice rád, protože jsem Pražák. A neskývá se za to, ale Calgary je prostě srdcovka, stejně jako třeba Barcelona, jo, a pražský kluby ve fotbale, mám to tak podobně. Takže já jsem nesmírně happy, dámy a pánové, děkuju moc za pozornost u tohohle videa, snad se vám to líbilo, zanechte like, odběr, všechny tyhle ty druhé podpory, uděláme to obrovskou radost, mějte do popisku, má tam moje sociální sítě, v playlistech jsou všechny vlogy, na kterých jsme byli, takže na to mrkněte, protože si myslím, že toho je už čím dál tím víc a je to rozmanitý výběr, na co můžete mrknout. A já teď jdu spokojeně domů, kdy teda ale budu muset přetrpět ještě narvaný tramvaje plný Spartanů, který nejedou ale z hokeje, ale jedou na fotbal, protože Sparta ještě dneska hraje fotbálek a tramvaj bude úplně narvaná. Takže se mějte krásně a vidíme se u dalšího vlogu. Čus!